Dámy a pánové, my vás vítáme už tady z hlavního pódia. Nebo ta spolupráce mezi hasičským záchranným sborem a dobrovolnými hasiči se odvíjí na několika úrovních. Určitě tou nejvyšší úrovní z mého pohledu, alespoň v této chvíli, je výjezdová jednotka, která, jak jsem se díval, je opravdu tady velmi činná, má výborné vybavení, má téměř 200 zásahů ročně, což opravdu je řadí k těm nejlepším a nejvíce výjezdům v rámci České republiky. Vážení hosté, vážení spoluobčané, dovolte mi, abych na úvod poděkoval především místní jednotce dobrovolných hasičů. Tak je nám zkrátka 150 let, co bych vám řekl. Je to velké výročí, takže ten program jsme se snažili udělat velký. Inspirovali jsme se tím, co se nám povedlo před 10 lety v roce 2007, kdy k nám přijelo zhruba 30 hasičských jednotek z celé republiky. Dneska jsme jich tady měli 39, bylo tady zhruba 220 hasičů, 30 policistů, 10 záchranářů, 10 vojáků. Takže snad věřím tomu, že podle reakcí, které jsme zaznamenali tedy od samotných účastníků, tak i od návštěvníků, tak se to všechno povedlo, přispělo k tomu samozřejmě počasí. No a já teda doufám, že nám to vydrží na minimálně dalších 150 let a uvidíme, jestli u toho budeme společně. Jo! Rozumím! Zpraven! Jdeme! Co je mokrý, nehoří! Co je skvělý, neskoří! Jedem!